3 dny. Tak teď se zahřejeme v příštích dnech. Chci odsud poděkovat opravdu všem, kteří se o ten festival zasloužili. Ať už je to Magda Pelcová, která nevím, jestli tady dneska někde vidím jí. Ahoj Magdo. Magdě Pelcové, která se zasloužila o všechny režie. Chci moc poděkovat panu starostovi Tuchlovic za všechno, co pro nás dělá, aby ten festival mohl vzniknout. A hlavně... A hlavně všem svým kamarádům a přátelům, nebudu je všechny jmenovat, ale prostě oni to vědí a hlavně teďka vám všem moc děkujeme. A Věrko, do sbírky pro Gaudeamus posíláme další srdíčko. Tak, předáme. Tak, moc děkujeme a 27. ročníku třikrát hurá a za rok sejdeme se zase. Thank you.